Takže já vás vítám u dalšího dílu, myslím, že je to druhý díl, série Jak na to. A dneska, jak už jste si mohli všimnout, tak za mnou tady máme Javu 20. A na tom, to je vlastně pincek prostě, že lidský, jakože lidově prostě pincek, Java 20 Pionýr, 50 obsah. A dneska se na tom bude dát spojka, takže já vám ukážu, jak na tom, jak kdyby udělat spojku. Když třeba jste to nikdy nedělali, máte z toho třeba strach, nevím, tak prostě vám ukážu, jak se to dělá. Nic na tom není, je to úplně jednoduchý, jo. Takže budeme k tomu potřebovat šroubovák plochej, potom ořech, desítku, kleště, nějaký kombinačky, nebo ještě můžete mít takovýhle cikovky a silikon. A používám tady takovej. Za hodinku je to suchý, drží to na všem. V tom je i rozmletý hliník. Perfektní. A ještě je dobrý to umít i ještě menší takový plochý šroubovák na potom vyndání těch segerovek. Jo, takže toto a teď se přesuneme k motorce. Takže nyní si sundáme samotný poklop od spojky. Nyní můžeme sejmout výkon. Vidíme, že výkon je zevnitř krásně čisté, což je dobře. A i motor je vevnitř čistý. Takže tady máme, zde se nachází 5 pružinek, které jsou přidělány vlastně takýma segerovkama. Ty segerovky musíme jednu po druhé sundat, ale dávejte pozor na to, aby nespadnou od toho do motoru, protože tady pak je to průšvih. Takže já tady mám takový šroubovák. Jo, takhle. Tím asi to sundám. Sejmeme pružinky. K spojku vidíme, že už je taková vodní hraně, takže sděláme tady tyhle. Tak poté, co sděláme spojku i s řetázem. Takže po sundání spojky vidíme, že spojka je značně jako opotřebená. A tady tento střed, ten talíř uprostřed, tady tenhle, tak ten jako je, tak jako ještě by mohl tam být, ale už je takovej na hraně. Vidíte ty zobáčky? To zastříte tyhle. Tak ty jsou, ty mají tak na každé straně milimetr volí vůči tomu talířu, jsou obouchaný hodně. Takže toto asi musím objednat znova. No to musíte špatný. Takže to asi ukončím a pak až přijde mnou vidíte, tak budeme pokračovat. Let's go, lose control, slip inside on the dance floor. Let's go, lose control, slip inside on the dance floor.